Japonská omítka hladká jako zrcadlo. Nacházíme se ve staré zděné chalupě, kterou si majitelé rekonstruovali své pomocí a my jsme se tu podíleli jenom dodávkou některých materiálů a poradenstvím. Příznivci přírodních materiálů, a v tomto případě obzvláště hlíny, mají možnost tento materiál zakomponovat i do prostorů, které by jsme nepředpokládali, jako je třeba kuchyň, koupelna, sprchový kout, umyvadlo, vana. Takže je možno, nebo máme alternativy, kterými to můžeme takhle vyřešit. Na tomhle záběru a v tomto domě vidíme právě japonskou omítku. Ta japonská omítka se skládá z jemné finální omítky s příměsí vápna. A rozdíl je také ve zpracování nebo v nanášení, kdy to děláme technikou hlazením, což je hodně pracná technika, ale jsme schopni docílit potom hodně hladkého povrchu, což je pro údržbu nebo následnou údržbu třeba v kuchyni důležité. Také je potom důležité tuto omítku natřít buď to marsyským mýdlem nebo je možno nějakými oleji kvůli vodě odolností. Tímto ten materiál uzavřeme, ale vzhledem k tomu, že se většinou jedná o menší plochy, kdy tady vlastně nám navazuje zbytek, jsou všechno hliněné omítky, které nám tu vlastně fungují jako regulátor vlhkostí, tak nám nevadí, že to máme více uzavřené na těchto plochách, ale zase na druhou stranu to můžeme využívat mnohem praktičtěji. Že tady prostě můžu vzít hadru a tu stěnu setřít z toho nějaký prach nebo nějaké nečistoty. Tady vidíme, že je vlastně takto vyřešena celá kuchyň, nebo respektive nad tou pracovní deskou kolem dokola je udělaný takový pás té japonské omítky a vypadá to skvěle a nese se to prostě v tom přírodním duchu. Také výhodou té japonské omítky, že ty náklady jsou daleko menší než třeba u Tadelaku, marockého štuku, který je teda odolnější a používá se přímo i třeba ve sprchových koutech, tak pro ty povrchy, které tak namáhané nejsou, tak můžeme použít tu japonskou omítku a ty náklady jsou několikanásobně nižší a jak je vidět, jestli je to schopen udělat člověk své pomocí. Teda ti, kteří mají aspoň trošku nějaké manuální nadání.